Dnes vám řeknu, proč modelka jedla 15 sklenic Nutelly za měsíc. Důvod vás opravdu dostane. Rozhodně odebírejte tenhle kanál, ať už o žádné takové podobné video nepřijdete. Tak jo, pojďme na to. Modelka, která se jmenuje Natasha Crown, jedla 15 sklenic Nutelly za měsíc. Proč se tak rozhodla? Její důvod je opravdu dost nepochopitelný. Jak je známo, většina modelek se snaží spíše zhumnout, ale tato modelka chce zřejmě pravý opak vysněné štíhlé postavy. Natasha Crown, původně ze Švédska, nechce totiž vypadat jako štíhlé děvčátko, ale jako pořádný kus ženské. A to zejména v oblasti zadní části. Tato modelka chce mít totiž obrovský zadek, a nejen to. Ona chce mít největší zadek na světě. Což se jí nakonec i povedlo, musela pojídat 15 nutel za měsíc a dalších jiných sladkostí a pochutin. Nabrala celých 56 kg čistého tuku, potom podstoupila operaci, u které jí všechen nabraný tuk přemístili do oblasti zadku. Po téhle operaci Natasha podlehla kouzlu plastické chirurgie. Podstoupila několik dalších operací, jako zvětšení rtů a další estetické operace. Velké pozadí sebou nese velmi mnoho nepříjemností. Velmi špatně spí, téměř nemůže běhat a když cestuje, její pozadí se prostě na jedno sedadlo nevejde. Přitom předtím, než začala snít o velkém pozadí, byla Natasha velmi krásná a smyslná žena. Její touha vypadat odlišněji způsobila, že pro mnohé spíše působí směšně až odporně. Natasha je smutným příkladem pro všechny, které touží po nesmyslné kráse. A to i v případě, že už krásné jsou a vlastně žádné úpravy nepotřebují. Tak, to už je úplně všechno. Jestli se ti video líbilo, tak rozhodně klikni na tlačítko lajku. A jestli už nechceš přijít o žádné takové další video, tak klikni ještě na tlačítko odběru, vedle na tlačítko zvonečku a už ti vůbec nic neunikne. Tak jo, měj se hezky, čau a samozřejmě se nezapomeň kouknout na další moje videa.